Proto jsem vůbec nechápal, jak to jen vůbec může vydržet. Jak tu spalující vášeň v podobě mazlení pak dokáže umírnit sama sebe. Nechápal jsem to. A tak jsme se mazlili u ní v posteli a já už se pomalu směřoval, že zůstane jen umazlení. Že ani na druhým rande s Ivetou nedojde na sex. Že ho od Ivetu pomiluju snad jindy. A pak najednou v tom největším opojení, během mazlení, když už snad ani nešlo víc, aby touha byla větší, mi Iveta zašeptala do ucha. Už to nedokážu vydržet. Prosím, pomiluj mě. Hned. Jsem jen tvoje. Už to nedokážu vydržet. Pomiluj mě. Pošeptala mi Iveta do ucha. A její slova, co mi tak pošeptala, to byl balzám na srdce, jak se říká. Ani nevíte, jak jsem v té chvíli byl šťastný, když ty slova vyslovila, nebo spíš zašeptala mi je do ucha. A tak jsem Ivetě sundal spodní prádlo a Iveta sundala spodní prádlo mě. A poté jsem do ní pronikl. A bylo to úžasné. Opojení našich nahých těl jsme se vášnivě milovali. Bylo vidět, jak si to Iveta moc užívá. Byla to vášeň. Milovali jsme se dlouho, silně a vášnivě. A tak, když jsem se následující ráno vedle Ivety probudil, byl jsem značně unavený. To víte, Iveta mě nenechala vyspat. Ale i tak jsem měl sílu se s ní pomilovat i po ránu, než jsem odjel domů do Telče.